Uskovaný. Neběž mudlo. Ještě vejš. To už zažívá. A? No. Váhu. No, tam položit nebo hodit? No, polož se tam, pomalu. Jemně a pomalu. Že jo, no. Přesně tak. Spavíme! Lokálka, ty jo. A kdo si chtějí papíru do vody, to je to na koupání tu pravedný. Hej, tak už to tady rozsívá. Rukoule to nešá Jardo, ale. Lepák, já ho tam nepoložím. Není, to se ti zdá. To je studený. Tak to se mi nemůže. To je bubla dobře. Tady se uvaří, no. Ještě tam druhé, no. Já to ty vole, ta je dobře horká. Teď to hodí čistý nudle a... Tak. Vrátí zpátky do domu. Joj. Tam byly ruky,